Kristýnko, jak ses vyspinkala? Jak? No, počkej. Takhle krásně se ti spinkalo? Yeah. Luperno. Tak jsme tě neprobudili, probudila se sama. Ale jak na nás najednou koukla. Jak na nás najednou koukla. Kristýnko, já jsem ti chtěla jenom rozepnout bundu. Ano. To je tvoje ruka, ano. Tak co máš, Hládeček? Určitě. Kristýnko. Tam je kuchyň a běžíme do kuchyně. Už to mám Budeme ohřívat papání. Tam uděláme, ano. Kristýnka. Co tam vidíš zajímavýho? Tobě kročí bříško. No už má úplně o polovičku menší bříško, viď? Papička, řekni. Papička, papi, řekni, papi. Baba. Ona to umí hezky, skříčela na pejska, baba. Pejsek tam byl, viď? Baba. Pejsek. Baba. Ona o tom přemýšlí, viď? Že tam ten pejsek chodil, viď?